Tak je 10.50, jsme v Běchovicích, nebo spíš já jsem v Běchovicích, Lucka ještě spí, protože využívá to, že nemusí vstávat v 5.30 do školy. A já tady čekám na Rasťu, který včera večer zavolal, že mimořádně jede do Prahy. Takže by tady mělo asi za 10 minut bejt. Uvidíme, co tady nafilmujeme. Něco se nám tady valí ze zadu. Byla Svitava, čekáme naraz čudál, měl být po nule. Od Lucky jsem si půjčil ČD Cargo bundu, abych byl stylovej, takže příští záběr už bude asi naraz ču. Jedou před ním ještě nějaký regiojety, tak to všechno na filmu já uvidím. Hola, 13.32, čekáme, až se sem dovalí Rasťa z Prahy. Bude to asi tak za půl hodinky, takže mezi tím zase něco nafilmujeme. Už jsme tady oba dva. Tamhle v dáli se nám řítí něco. Mělo by to být EC116 Silesia, tak se na ní počkáme. A byl to takový frajer, že na nás ani nebliknul, ale to nám vůbec nevadí. Takže čekáme na Rasťu.